vás srdečně zdravím, tady je Radžen Pranapaty a vítám vás v siderickém kompasu na měsíc duben. Duben 2018. Siderický kompas je pořad, ve kterém se podíváme na to, co budete řešit v měsíci dubnu pod vlivem svého slunce, které stojí v jednom ze 13 znamení inekválního siderického zvěrokruhu. Mnozí z vás už ví, jakým způsobem pracovat se siderickým kompasem a jak si doplňovat informace i v průběhu měsíce z jednotlivých pořadů. Někteří z vás došli k tomu, že si vybrali tu a tam pořad podle své chutě. Z nich si právě doplňují ty střípky do věšteb, které publikuji pro ty jednotlivá znamení. Když jsem se ladil na měsíc duben a o čem pro nás bude, tak mi chodilo, že se vlastně podíváme do tématu komunikace, jakým způsobem komunikujeme se světem. A řekněme, že ten výklad, který si dnes vyslechnete, ve vás má vytvořit prostor pro to, abyste komunikovali jinak než doposud, možná víc ze srdce, aby tam nebylo tolik odmítání, aby tam nebylo tolik uzavírání. Možná u někoho bychom mohli říct, že přehlíží určitá pravdivá sdělení, která se kolem něj vinou. A mně přijde, že pro ten duben bude hodně důležité být opravdový, mluvit ze srdce a z pozice otevřenosti, nikoli v uzavřenosti, kde pak bojuju, z pozice všeobjímajícího soucitu, a zdá se, že někteří z vás budou ukončovat velmi bolestivé věci, co se týká vztahů. Že to, o čem hovořím, není nutně, že musím hovořit v klidu a v pohodě, ale že vlastně vyjádřím konečně i to, co mě jako příkladu bolí. Já bych siderický kompas pro měsíc duben přirovnal otevírání konzervy, ve které ještě nevíme, co bude. Ale víme, že bez otevření té konzervy to nezjistíme. Pro někoho to bude takové to otevírání nožem a pro někoho z vás už třeba skutečně tím otevírákem, v závislosti na tom, jak daleko jste se vzdálili své vnitřní pravdě, jak daleko jste od té otevřenosti, nakolik je tam pravda, odpuštění a nakolik tam proudí kvalitní komunikace. Já cítím, že takhle to stačí. No a teď už si užijte svůj výklad. Hadonoši, když jsi byl malý,
Tak jsi byl velmi, velmi pracovitý, úslužný, nápomocný. Pro druhého by ses jenom sedřel. Věřil jsi, že to má smysl? Být tu pro druhého, pomáhat druhému, než pracovat jenom sám pro sebe. Věděl jsi, že čas na sebe, čas o samotě, i když třeba s někým, také bude. Cítil ses poučený životem. A dnes, když víš, že inspirace přichází z neočekávaných zdrojů, tak si necháš pomoci. Pojď. O, pojď ty krasavče. O, pojď ty nádherný člověku. O, pojď ty milované dítě. O, pojď ty. Krásný hadonoši. Ukážu ti bolest a bídu, smutek a trápení. Nenechám tě ve štěstí a naplněnosti a odevzdanosti druhému. Vytáhnu tě z pravidel, morálky, z toho, co se musí žít a mělo by se žít a bude se žít, z falešných přesvědčení. Cítíš to? Tu odvahu, kterou v sobě máš, vnímáš teď, co bylo? Jak by ses cítil, kdyby ses odsekl a osvobodil? A kdyby ses tak cítit mohl, změnil bys své souputnictví s někým v něco jiného? Odevzdal bys? Něco, co ti bylo dáno osudem. Věřím, že jsi dost velký a vědomý své velikosti. Nečekej. Až zbohatneš, až budeš mít víc. Dokázal bys mi pomoci? Spřátelit se? S někým, kdo je tobě pohlavím stejný? Dokázal bys k němu cítit lásku? Vždy máš šanci být velký. Měl bys tomu všemu dost osobní síly, vůně,
lásky, touhy. Jsem s tebou. Že vím, že své velikosti dosáhneš. Vážím si toho, co právě teď děláš. Pro život bez velkého přemýšlení. Jsi obklopený lidmi, kterým na tobě záleží. Klaním se tobě i sobě a našemu nádhernému vztahu. Tento YouTube kanál podpořili trvalí patroni Chandra, Giri, Bansuri, Machalová, Žaneta, Šustr, Marlém, Šulcová, Iveta, Svorňová, Zdenka a jednorázový patroni Atrin, Buzek, Tadeáš, Cichá, Jarmina, Císařová, Zuzana, Cerhová, Helena, Důvková, Vladislava, Ederová, Vendula, Filařová, Martina, Fridecký, Robert, Gregorová, Vladislava, Chotašová, Bohdana, Jánošíková, Martina, Kalincová, Karla Kantorová, Iva Klenková, Adriana Kulínová, Marie Křivánek, Jiří Kucková, Eva Mózešová, Libuša, Gohová, Simona, Ondráčková, Jana Pisatová, Petra Razmová, Lucie Rozoňová, Ilona Šaferová, Ivana Slavíková, Zdeňka Svítící, Veruše Vachulová, Jana Vedlichová, Hana Vlková, Petra Zouhanová, Marie Žurková, Kata a Anna, milí patroni, děkuji pěkně.